Čau, ahoj. Čau, co tak brzo? Ale jdu na konzultace za kovářem, nemám šajna, o co tam jde. Mirek mi slíbil, že mi s tím pomůže a nemůžu ho nikde najít. Mirek? No, Mirek byl s náma včera na přednášce. Toho neznám. Neznáš Mirka? To je divný. Mirek. Počkej, já na něj mám číslo. Tyjo, to je zase den, baterka v háji. Hele, teď mě napadá, nemáš s ním náhodou cviko dneska? Hele, já fakt nevím, o koho jde. Radši to nech bejt. No víš jak, já bych to radši probral s ním, než jít teďka na konzultačky za kovářem. Ale tak, co se dá dělat? No nic, já utíkám, ať tam jsem. Tak se měj, ahoj. Čau. Pane docente. Tak nám, Pepo, zase tady jeden zůstal. Hořil do zádu k ostatním. Současné uspořádání lidské společnosti vytváří tlaky na psychiku, a to i tam, kde to není na první pohled patrné. Existují jedinci, jim se vše daří, ale platí za to neschopností komunikace s ostatními. U těchto jedinců pak za zatím neznámých důvodů může docházet k deviantnímu jednání. Ve většině případů není pro okolí nebezpečné a často ani nedojde k jeho zjištění. Pokud však překročí únosnou mez, jde vždy o extrémní případ s vážným dopadem na okolí. Situace je navíc ještě horší, neboť tito lidé zároveň vynikají v umění manipulace s ostatními a jako by toho nebylo dost, jsou velmi inteligentní a tak se jim daří své aktivity vynikajícím způsobem tajit. No a myslím, že tímto bychom mohli pro dnešek skončit.
Halo? Co se děje? Pojďte sem! Honem! Pojďte! Ať jste tady!